Dobré, máš to. Počkej, pa. To bylo jak... No, musíš jednu nohu vytočit, vyndat. Nejezdí do stopy. Je, jedna držka už natočená. Dobře! Dobrý, dobrý. Hulky spíš za sebe. A do stromečku. Paráda. Nádhera. Dobře.
14, 15, 16, 17, 18. Dobře. Let's go! A pak 5, 4, 3, 2, 1. Pěkně. Do piči. Super. Ale ne. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.